Ahoj, my vás tady vítáme. Zpět do školy, děti. Go back to poetry school. Cool. Cool story. Cože? Já nevím, tady čtu na zní něco. Aha, tak to jo. Oni napsali school s cool. No tak ty by měli jít do school. Do school, no, asi jsou jako cool. Teda brous. Teda spíš teda blous. Hej, vy už hrajete, děti. Ne. Ne, špatný, jo. Ty byl zajímavý začátek, jako předtím. Hop. A pryč. Bum. Jako předtím, Martio. Pryč, za roh. Do křoví, dávaj to. Taký maso hned na začátku, tyjo. A Francouz nás pořád sleduje, že by se třeba trafil. Vtipný. Ach jo. Hej kámo, já jsem jich umlátil sekeru tady na začátku. Ty vole. Já myslím, jestli to byl ty, ty vole. Tak jo, tak jdem. Ty hrajou za pěstitele. Pěstitele? Pěstitel. Nabíječ. Domácí pěstitel, vole. Pěstitel nabíječ. No. Vedle. Buf, vedle. Držu bum. Dobře. Držu bum. Venku ještě KPS držbu prý. Hele, klubíčko nítě. Hej. Pěstitel! Oh. Už běží, neběží. Francouz, vole. A ten boomer, ne! Já jsem kretén. Já jsem ale kus kreténa. Boomer vidím. Celý, Martine, celý. Kus celýho kreténa. Sakra, ty jsi... Ježíš, jak tady padnul. Chudáček ani. Nabíječi došla energie. Já tě vidím. Oh, přesek jsem ti jazyk. Mě ne. A kur... Jo, je. Dám kde, zap. Dobře, tak ho nezabijejte, no jasně, není nutný. Hajzle. Blitky, bliáci. A do vás, rozstřelte mi pupky, pupek. Já tě rozseknu pupek. Vyříz mi pupek. Vyříznu. Hajzle. Ty mě zkamily teda s tou češtinou jako. Jakože tam není žolík? No, jasně. A dýmák třeba. Tam není dýmák už? No tady jsou ty postavičky jsou anglicky. No tak na to jsem si tě ptal? Jestli to pořád je česky. No do té doby nejsem začal si všímat těch, že jo. Ja. Takže jsou všechny anglicky už. Postavičky jo, no, jinak hraje česky. Jsem slyšel, že to má být to, no. To někdo psal do komentářů. Nějaký ubožák, který určitě už se mu to nelíbilo. Je? No tak to jsem nemyslel, někdo, kdo se podílel na tom překladu, prej. Och jo. Hele, kdo tady je? Mám zase pilulky. Dívenka. Fakt? No jo. Sexy. Sexy, velice. Pojď, Marťo. Nikomu ji tam zavedem, co vy? Ty jsi nabíječ? Jo. A já už jsem jí nastavil na to. Jejej. Jsem jí navnadil. Ne, Francouze ne, ten je můj. Co děláte vy? Zabij tu slečnu. Vole. Jejda, chudák ten dostal. Nabíječ je docela snažil. Zjedej na tebe, ty, jak ti to půjde. Mně to nepůjde. Nepravda. Takže nemáš být na to zvědavej. Nepravda. Promiň, já zapomněl. A to byla pravda. Teď už víte, jak vypadá pravda a jak vypadá lež. Lež je, když Lukáš řekne, já to vyhraju. No, tak. No. Jako nemám pravdu? A jo. Tak. Děti, řekněte, nemám pravdu. Ale nabíješ, jak tady běží ohnivej chudáček, ty. No, trochu ne. A jo. Martin jsem trošku sejmul. Mně ne? Ne? To byl někdo jiný. Já jsem tě zabil. To není možný. Tady oni neprojdou, že jo? Ty vole, ten boomer je fakt... Ty vole, ne. Tak jest, no. Boomer. Ten boomer je fakt boomer, no. Doomer. Znova. Hej, tohle jo. Ach jo. Se snažím. Já se tak snažím. Ty volíš. Tak to vám způsobivě. To je nějaký docela... Chcipling? Ne, ne. Chcipling. Chcipling. Kde mám lékárničku? Cikanec. Hej, jak to obešel? Já to jenom obkouk. Obkouk. Martin se rohově podíval. A všimnul si sexy zombíka. Ní, nahoru. A nahoru. Ní, ne, tak jo. Já jsem zvědavý, co tam bude. Kontejner, že tě chytnu z druhé strany a on je zavřený. Jo, tak to vím, no. Tak jo. To bude zase trapný. Ještě, že to nahráváš taky. No právě, tak jo. Čemu jsem to dal svolení? Já nevím, ty už si to svolení... Já jsi mi zabil. Kámošku? Jo, Zoe. Ní. Počkej, my už jsme sami, kámo? Ne. Snaž se. To je škoda. Snaž se. Chyťte někdo Luise. Nebyle. Ty jsi fakt mentol. Není mentol, ještě žije. Já to líbíš, ty tak mu nedávej. Nemyslím si. No já si myslím. No, aspoň nezabít, to je pravda. A brda většiňák obecný. Tak skováme. To musím dostat, ne? Luzi? Haló? Já ti pomůžu. Necháš ho smokra, hej. Smokra, nechopej. To je můj. No, dobré no. Ani ne no. Hrup, ty, jak to chruplo. Kruplo. Hej, Spitr. Kam běžíš? Jak na stranu v kalhotech. Ježíš, ani nemá. Ten... sekera. Sekera velká. A ruská zbraň. Sekera velká. Sekera velká. A tomu já říkám armistyl. Armistyl. Zdravím. Armistyl v korytu řeky. Udíš, Martio. Neopídej se. Jo, někomu tady ulítla. Paruka. Ruka, teda. Paruka je vlastně... Pojď, dostaneš sekirou do... Ne, tak ty nedostaneš sekirou ani náhodou. Ty bys prasknul, no sakra, prasknul. Ne. Boomerová žluč spray přitahuje něco. Dobrý, tak ne, tak já se na vás pustím klasickým nářadím. Ne, fuj. Stříkanec. Fuj, on až tady. Se máchnou do vzduchu a jejda. Se máchnou do vzduchu a jejda. Máchnul jsem do vzduchu a on umřel. A ono jejda. Kalhoty. Máchnul jsem do vzduchu a najednou kalhoty. Bomba. Ne, dobře, nepůjdu to. Tichý. Zmáme. Pajpkou. Pajpka. Ne. Ne, tebe bochat nebudu. Kam se utek? Pryč. Já tě najdu. Já budu na random střílet a najdu tě. Tak to mi nevyjde. OK, už to nevychází. Já vím. Tak se to třeba nabít. Nabít! Tak nebo píst. Chceš poslat nabíječe? Jestli má stejný konektor. Teďko už se mají dělat stejný. Jo. Já mám když tak redukci. Je pravda. Ten umřel krás. Je. Tahle tam... No nic. To bylo perverzní. Tak to klidně řekni, to se sem hodí. Ne, nevadí. Já myslím, že bude stačit... to ve videu. Upadla ti ručička, slečno. Slično. Jo, už se jako, tak jako drží docela. Visí na laně. Nabíječ. To nevěděl, že Luis byl. Ne! Jak dopadly jenom gatě. Dopadly jen trenky. Sakra. Uj, jak se rozkročil. Otevřený dvířka a oheň. Budí světlo. Otevřený dvířka a oheň. Ne, doufám, že to nechytne to auto. Ne. Stůj. Bum, pěkně. Dobrý, tady ten smoker seš ty. Jaký? Mi to jasný a stále. Já nejsem smoker. Nejseš? Ne, já jsem byl ten boomer, jak dopadly jenom nožky a teď jsem byl hunter a teď jsem chrlička. Pojď se. Možná bych měl zavřít okno, jedou zde popeláři. Popeloví muži. Popelaví muži. Muži z popela. Oh. Pojď. Muži zrození z popela. No nic. Pojď. Oh, a máš po nohu. To bude určitě v tom videu slyšet. Ano, děti, jsi furt popeláři. A couvaj, a couvaj. A jsi tu tahoj. Ne, oni pak couvají. Oni netutají. Tut. Tuting? Mě furt někdo tady buší. Smrk asi. Ne? Ne? Pojď sem. Je tuhej. Má vyprášený kožich. Pojď, ne, toho nemám rád. Joukýho ne. Jouký není můj kámoš. Keci. Kámoši to spolu. Co to dělám, Francis? Já jsem Francis. Jo, já jsem Francis. Pěkně děravý dveře. Ale boomer za nima. Dobrý, já musel se poblit. Nice. Ní. Oni to zahrají docela. Já spíš tak jako přihlížím, to mě baví víc. Než pomáhat. Víc samozřejmě. Já jsem takový sobec. Spektator jenom. Ní. Ty vole. To je podvodník. To není podvodník, to je zelený muž. Ní. Takže vodník. No, už ten kavá zachránil. Jejda, tut. Tuta ho. Ty kudink. Se ztratil. To je dobře. Víš, ne, simulujzový. Řešek. Vyměnit za pistoli? No, ani náhodou. Ten je tak pěkný. Hodit hnusbombu? Hnusbombu? Hnusbombu. Tak se to jmenuje hnusbomba? Ne. Kecáš. Dobrý jo. No, tady je. Mám. Tady je západná lahvička. Hnusbomby. Dokud třeba nějaké náboje. No, sakra, teď se budou sakra hodit. Tak ne, tak já se tomu sekeru a budu to krosit kolem sebe. Jo, kros to kolem sebe. Já je skropím. Ne, slizík ne. Uj. Všichni jsou žlutý. Jen já jsem normální. Ne. Ne, už jí slyším. No jo, tady je vička. Už mám novou zbraň. Kde pak je? Tamhle. Jsem jí posvítil na obličej. Z dálky. A kurviš. To je. On to podělal. To je škoda. Hej, blbko. Já zkusím obejít. Blbko. Naser se. Ne. Houká to, nehouká to, tak to je v pohodě. Bumí. Jdeme nenápadně dál. Bumí. Nevšímající se. Sličné, slečny. Sorry, Bile. Sorry, účtenko. Ty vole. Jsem se trefil do něčeho bucha. Já jsem to tak podělal teďko. Až moc, ty jo. Pojď. Ne, vedle. Takže tak, ne, tak trefa. Dobrý, jdem dál, ale my tady nechceme... Sakra! Mládí. Mně to nějak nejde. Jdeme, děti. Žiješ? Jeď. Tak spí dál. Jo. Co pak? Jsem levík. Levík? Ale co je toto? Broko, tak broky nechci. Ne, Joky ho slyším, ne. Žolík? Tady je. Tahni. Hele. Ne, bumra ne, dobrý. Co to vedlo? Stříkanec, kde seš? Pojď sem, pojď dolů. Pojď dolů. Pojď ty nahoru. Jdu nahoru. To jsi mě furt utíká, to seš ty, že jo? Jo. Skoro jsem tě měl. Ale ani jednou si mě nezasáhl. Je, jak se to slanil. Smoker se slanil. Smoker vyružil své přednostní a slanil se z baráku. Ní, au. Ty byl takový nával zombáků. Tamhle je. Pojď sem. Tuhý. Teda dlouhý. Ach jo. Jdeme. Já bych se vám možná taky trošku heal. Heal. Ale zatím to ještě jde. Ať tě neumírám. Je, oni jsou bez lékáren všichni. Nejdá. Nejdá. Nejde to. Bylo jako nejde jít dál, nejdá. Nejdál, nejkráč. Nejkráč. Chrlička. Pojď. To je ten docela vytrvalý. Myslím si, že ještě poběží dál bez hlavy. Sekra velká, myslíš? Sekra velká. Nůž malý. Těší mě. A už ležím. Už se válím. Falling? Mám relax trošku teďka. No když samozřejmě to. Ono je to občas potřeba si jen tak vypnout, že jo, a lehnout si. Jedna ruka volná. I když je ta zombie apokalypsička, tak je to někdy prostě občas dobré. Tak já se asi oheru. Ne. Ale jo. Dělej, prosím. To si poraďte s Hunterem, já se nabiju. A jdeme dál. Hej kámo, ty jsi nějak daleko. Ne. Jo, jsi daleko. Tohle, této kampani máš lepší boděky určitě. Ne. Ale hořlavé, zabijte jí. Hořlaviny, pozor hořlavina. Já se podívám, ale jo, vlastně žádnou nemám. Ne, umřít. Ten to chtěl, ne, už tenka taky umírá, ne, já umírám, neumírám. Jo. Vstávej. Čtenka, vstávej. Je, fuj, hořící maso. Nemáš rád hořící maso? Zombáčstvo? No, teďka jsem byl v restauraci, dál jsem se člověče hranolky s bůrem. S hořícím masem. Mi to flambovalo ještě na stole. Ty hranolky taky, že jo? Hranolky. Flambující hranolky. Ty vole, jak někdo hodil pipku úplně. A kometa. Já ne. Ne? Nebo co to bylo? Tady něco bouchlo? Já nevím, co to... Vypadalo to fakt kometně docela. Kometně? No kometně, no. Vtipně, hezi. Ne, kometně. A sakra. A sakryš, dva se válej. Už jdu pro vás. Ty se br účtenku. Zbírá ho? Je, oný pobyl boomer. Dobře, tak ne, tak uděláme tohle. Jsem to zachránil. Jo, ne, to se ti povedlo. Charger do mě buší. Asi něco tuší. Easy, je to easy, je to dobrý. Ní. A jejda, začíná to být. Vyhrocené? Ne, průserové. Kam jdeš s tou Joey? Kam jdeš s tou Joey? Jsem teďka fláku do Luise. Pojď, já jsem tady zabil Zoe. Omylem. Že bych se dal... Opravdu omylem. A ne, kdo je na tom nejhůř? Asi Luis. Ne, jeho ne. Když bude mrtvý, já... Ne. Hej. Ty vole, jak ho... Dobře. Hezky. Jej, bylík. My to zvládneme. Jistě. No, tak možná zas tak daleko dál se nedostanete. Zoe, hlídej. Je tady někde tam. Hlídej. A jestli nebudeš hlídat, tak ji vymáchám v tom čumách, v těch... Srajdách. Ne, už zase. Zabít ho někdo už to. Oh, nice one. Už zase, seberte mě. Dělejte. Já to pistolí nevládnu, jenom. Já už tady zůstanu, tak. Luisi, zahráš to. Luisi, v pohodě, věřím ti. V pohodě, kde seš? No, tak to nevládnu. Yes. Hele, já mám víc. Nemáš. Mám. Nebo 10. Tady bych měl spát. Tak jo, tak my vám tímto děkujeme za sledování našich prvních společných videí. Tak znovu doufáme, že se nám to líbilo. No, teď jo.